Tany, tany, tak honem, dělejte tany, tany. Co děláš? Vezmeme pilku, hobli v pilku, nebo zahrajem si ještě pilku. Kolo, kolo mlínský, za čtyři rýmský, kolo se nám polámalo, mnoho škody nadělalo, udělalo. Vezmeme si hoblík pilku, zahrajem si ještě chvilku, až to kolo spravíme, tak se zatočíme. Výborně! A bramboru, teď to řekni bramboru.